Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska si zahrajeme Minecraft. A je to speciální modpack a je to Jurský park. A měl bych něco asi sehnat k jídlu. Takže určitě nezapomeňte dát like, odběr, sdílení, zvoneček. No a my se jdeme do toho pustit. Tak. No. Ty jo. Koza. Cool. A já doufám, že brzo najdu nějaký dinosaury. Si zatím vykraftím nějaký základní nástroje. To je cricket. Vykraftím si krumpáč, abych měl co a půjdu hned do dolů. Stejně to furt nějak řvá. Kdo jste milovníci Jurského parku nebo Jurského světa, tak si myslím, že se vám to bude hodně líbit, protože tady ty dinosaury budeme chovat a tak dále. Budou se i vylepšovat, evolvovat, budou tady výběhy. Ale nejdřív se musíme udělat nějaký základní nástroje. Koukám, že i vlevo se nám ukazuje durabilita toho krumpáče, což je super. Kraftíme si i nějaký kamenný nástroj. Ty jo, to je dvoubarevná. Pojď sem. Já chci jídlo. Jedno maso. Teď máš 0 životů. Dat. Oh yes, kůže. A syrový kozí maso.
To je pěkný. Dá se těm pálet? Nedá. Bohužel. Ale uděláme si tohle. A dám si dát ten steak. Nevím, proč to furt takhle řve. Strašně hlasitý. Ve mně bylo taky troška slyšet. No, už je to lepší. Tak. Trošku. Nějaký materiál. Co to je? To bohužel není ta tabulka, jako je jiný mod třeba. Myslím, že je to skoro to stejný, co hrál nedávno Gamer, někdy před pár lety, s Jirkou. A mě to nějak zaujalo, takže jsem se rozhodl to taky natočit. No, zkusím ještě tady k těm pandám, jestli nebudou chtít. Takový děsivý hodně. B. Asi jim očividně nevadí, že jsem jim zabil kamarádku. Očividně. Brown. Z toho se dá dělat pánvička, tady je taky sekáček. Co se z toho dá dělat? Preser. Jo. Jestli jste někteří viděli třeba od Gamera Sky Exchange, tak víte, že tam byl tady ten preser na med. To nevím, co je. Copper gear. Copper chestplate. On se dá vykraftit i copper pickaxe. Jo, tady to, jo, to vím, to je nádrž na kapaliny. Myslím. Jo, je to nádrž na kapaliny. Tu nemám šajna, co je. Já bych to dneska viděl na takový trošku kratší video. A pak si z toho, když tak můžeme udělat i sérii. Jestli o to budete mít zájem. Mně se to zatím docela dost líbí. Takže uvidím, jak se to bude líbit i vám. Zkusil bych vykraftit nějaký to náčiní. Není špatný mač. Můžeme si vykraftit i lopatu, když tak. Ty mají hodně velkou durabilitu. No tak já bych to asi tady v té noci takhle jakoby asi ukončil. No, doufám,
Kam? Tomu se radši přibližovat nebudu. To si dám radši odstup. To jste neviděli. Co to je za věc? Jo. Olona. Za to. Yes. Zabil jsem to. A jsem slepej. Co stalo tohle? Jo, nějaký kouzelný prášky se z toho dají dělat. Jo. Creeper! Já jdu do vesnice. Já doufám, že sem nepřijdu. Jo. Co to je? Jau. Ne, jsem bouchnul tu kozu. To teďka by se mi hodilo, aby byl dan. Tak, a je to. Tak já se vám ozvu, až bude den. Já bych řekl, že už svítá. Jo, už svítá. Já mám tady svoje 2 kozičky. Vezmu si je sebou. Tady je tady maso. No. Tak já bych to asi takhle úvodním dílem zakončil. A já doufám, že se vám toto video líbilo. Tak jo. Tak se mějte hezky. Hlavně jeste pecky. To byla ironie.
a mějte se hezky, no. Čau.